Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. A v dnešním videu jsem se rozhodl mluvit o svojí evoluci. O evoluci tohodle kanálu. Já jsem začínal a jsou to zhruba 3 roky, myslím. A moje první téma byl narcismus. A v tu chvíli jsem tím byl velmi pohlcen, a strašně to téma mě fascinovalo. Chtěl jsem zjistit víc a koukal jsem na hodně videí, zejména anglických, a pak jsem měl potřebu to šířit. Přišlo mi, že se o tom moc nemluví, a viděl jsem veliký smysl v té informaci, a v té informovanosti, a po nějaký čas jsem si říkal, že to je opravdu něco, co svět potřebuje vědět. Ale zejména jsem to dělal sám pro sebe, protože jsem o tom potřeboval mluvit. Byla to taková forma terapie, kdy jsem to sdílel se světem a svět mi na to dával nějaký feedback. A samozřejmě, že když jsem zjistil, že ten feedback byl veskrze pozitivní, že mě to dávalo další motivaci natáčet další a další videa, a nějakou dobu jsem se věnoval tomuhle tématu, ale po nějaké době už jsem zjistil, že to téma mě vlastně tolik nezajímá a že pořád mluvím o někom druhým, pořád poukazuju na někoho druhého, kdo se, řekněme, nechová dobře a kdo nám vlastně ničí ten život, nějaká druhá osoba. A pochopil jsem, že to není úplně cesta, jak se říká anglicky, nějakého empowermentu nebo nějaké moci. Je to spíš cesta, kdy tu moc odevzdávám a říkám, že kvůli téhle osobě se mám tak a tak. A začal jsem spatřovat daleko větší smysl v tom, v té identifikace nebo v té identifikaci sebe. A tak jsem narazil na téma codependent a nějakou dobu jsem se s tím docela dobře ztotožňoval, viděl jsem tam ty rysy a říkal jsem si, když pochopím, kdo jsem já, tak mě to strašně pomůže v životě, a věřil jsem, že nejsem zdaleka samotný, kdo takto uvažuje, a že i ty moje videa můžou otevřít oči dalším lidem. Ale zase po další době jsem pochopil, že ač ta role codependenta na toho Vojtu docela sedí a celkem ho vystihuje v mnoha oblastech, tak jsem začal vidět, že ta role codependenta ho úplně nevystihuje. Protože je to pořád jenom role a každý z nás hraje spoustu rolí v tomhle životě, ať je to otec, matka, sourozenec, učitel a tak dále. A těch rolí je celá řada a ta role nikdy nevystihuje nějak celistvě tu bytost, bych řekl. A takže jsem si říkal, že možná ten Vojta je něco víc než jenom ta role, a díky různým kurzům a díky setkáním s určitými lidmi i díky videům, které jsou na YouTube, jsem více a více začal vidět, že ty role jsou dočasné a není na nich nic špatného, ale my se s nimi nemůžeme plně ztotožňovat. Ta role je velmi omezující a my jsme něco víc. A tyhle řeči možná slyšeli všichni, kdo se zajímají trošku o spiritualitu, o tom, že jsme něco víc než tohle tělo, tahle role a tak dále. Ale spoustu lidí to má jenom
naučené, je to čistá teorie, někde jsem to slyšel. U mě to dlouhou dobu bylo také tak, spíš to byla teorie. Nebylo to něco, co bych měl zažité v buňkách, když to tak řeknu. Ale protože poslední, řekneme, 3 roky jsem hodně meditoval. Ta meditace je něco, co mi strašně pomohlo jednak se zpřítomnit a jednak pochopit, že to nejsou nějaká planá slova nějakých falešných guru, kteří sedí někde v horách v Indii a říkají, všichni jsme jedno a podobně, že jsou to takové jako líbivé věty, ale pochopil jsem víc a víc, už i prožitkově, že to je naše realita. Že my, když se uklidníme v té meditaci, a na meditaci je spoustu různých definic, do toho já se úplně nechci pouštět, ale já vnímám meditaci tak, že je hodně různých druhů, třeba dechové, ale zkrátka díky té meditaci, kde dávám pozornost něčemu plnou, tak se odpojuji od svých myšlenek. Je to takový stav bez myšlenek. A ze začátku se to třeba moc nedaří, trvá to nějaký čas, ale pak k tomu člověk může dojít a zjistí, že je to opravdu něco velmi osvěžujícího. Není to nějak zrušující a nějaké úplně, že by to bylo totální blaho, ale je to velmi příjemný, osvěžující pocit. A co je v tom zajímavé v té meditaci, je to, že v tu chvíli vy nemůžete přijít na žádný problém. Předtím, než jste třeba šel do té meditace, tak nebo šla, si najdete třeba 10 problémů, které řešíte ve svém životě, nebo se vám nelíbí na tomhle světě. A během té meditace samotné vy zjistíte, že je všechno tak, jak má být. A najednou se to jakoby rozpustí. A je to velmi zajímavé. A i tam jsem pochopil, že ty problémy opravdu nejsou vnější věc, ale že to je vytvořené námi. Že my si vytváříme ty problémy. Naší myslí, tím, že s něčím nesouhlasíme, tím, že něčemu odporujeme, tím, že jsme přesvědčeni, že by to mělo být úplně jinak. A ne takhle. A kdo jsme my, abychom mohli tohle říct? My se stavíme na úroveň Boha, stvořitele, a říkáme, ne, takhle to nemá být. Já s touhle osobou mám být. Nebo další věci. Takže tam mi to začalo být plně jasné, že to nejsou žádné řeči, ale že to je skutečné, že ty problémy, které jsme viděli pořád venku ve skutečnosti nejsou. Ty věci venku se zkrátka dějou. A to, jaký my k tomu budeme mít postoj, to určí, jak se budeme cítit, jak se budeme mít. Když ten postoj bude odmítavý, tak se budeme mít mizerně. Když to přejmeme, tak to bude daleko snesitelnější. Takže jsem začal daleko více vidět, že to je o tom našem přístupu k těm věcem. A že ty věci na to nemají vliv, na náš stav štěstí. A ono to je i vidět v tom, že když se dvě stejné věci dějou
dvou rozdílným lidem, tak to vnímají úplně jinak. A někdy to je diametrální rozdíl. Někdy jeden člověk to vnímá jako šťastnou novinku, jiný jako tragédii. Jo, a třeba někdo dostane vyhazov z práce a vidí to jako tragédii. A jiný si třeba říká, jo, tak už asi bylo na čase, vlastně jsem o tom přemýšlel a teď aspoň se můžu pustit do něčeho nového. A vidí to vlastně jako pozitivní věc. A je to skutečně ta mysl, která to určuje. A ta mysl dává význam všemu. A to je ta dualita, ve které my tady žijeme. Dobré, špatné, spravedlivé, nespravedlivé, hezké, ošklivé. A děláme to všichni přirozeně, ale díky tomu my potom žijeme v té mizérii. Žijeme v tom utrpení. Protože máme potřebu na všechno mít názor. Jestli to je dobré nebo špatné. A říct, že zkrátka nevím a ono se to nějak ukáže, je pro mnoho lidí hloupost. A ono to podle mě z velké části je, jak jsme naučeni ze školy. Ve škole jsme nemohli říct nevím. Ve škole, když jsem řekl nevím, tak jsem blbej. Takže musím vědět. Takže my se snažíme vědět a snažíme se okamžitě mít nějaký postoj k té situaci. A ten postoj je popravdě, je to vlastně strašně stupidní, na základě čeho my si vytváříme ten postoj. Jsou to jenom naše zkušenosti, naše omezené vědomosti, náš velmi omezený pohled na tu situaci. A my si přesto vytvoříme svůj pevný názor a stojíme si za ním. A v nějakých případech jsme ochotni umřít pro ten názor. A to je síla toho ega. To je veliká síla ega, které může být takhle zatvrzelé a jsou lidé, kteří půjdou do války kvůli tomu svému názoru a nejsou schopni vidět jiný pohled. To mi přijde neuvěřitelně smutné, protože oni vidí, mně přijde, že oni mají jeden puclík. Je to skládačka a je tam 1000 puclíků. To je ta celá skládačka. Oni mají v ruce jeden puclík a přesto přesně ví, jak bude vypadat ten celý obraz. Oni mají modrý puclík a už vědí, že to bude tahle část moře, nebo jak bude celý ten obraz vypadat, jaká to bude pláž, jaké to bude moře, jestli bude v Atlantickém oceánu nebo v Tichém. A to je opravdu směšné. A my nevíme nic, my nevíme, jaké plány s námi tady Bůh, vesmír, jak to budeme nazývat, nebo jenom život, jaké plány s námi má. A takže časem podle mého to člověka vede k obrovské pokoře, protože my opravdu nevíme nic a nevědět nic, na tom není nic špatného. Naopak. A ono to je i v Bibli. Já nemůžu říct, že bych Bibli četl, ale znám nějaké citáty z Bible. A to království nebeské, jak je tam popisováno, tak je otevřeno jenom lidem, kteří mají ten mindset o dítěte. Když budete jako dítě, máte přístup ke království nebeskému. A proč? Proč je to tak? A to není, že budu jezdit na koloběžce, nebo budu si znova malovat omalovánky a tak dále, ale to dítě ještě nemá ty pevné představy o světě. A je to ten pozorovatel, je to ten zvídavý pozorovatel, který pořád objevuje. A tím se musíme stát my, ale mnoho z nás, dospělých, už je velmi zatvrzelých v těch svých
myslích. A já jsem někde slyšel, že mysl je vlastně ta nejvíc zatvrzelá věc, která existuje. A já s tím souhlasím, protože když někdo zatvrzele něco tvrdí desítky let a je schopen kvůli tomu jít do války, celou zemi svoji by poslal do války jenom kvůli tomu svému přesvědčení, tak to je zkrátka naprosto zatvrzelá tvrdá mysl, která neuhne ani opíť. A to je ten skutečný problém. Problém nejsou ty vnější věci, ale je to neochota toho ega, neochota té mysli, co vytváří to utrpení. Ne ty situace tam venku. Ty jsou sami o sobě neutrální a právě ta naše pozice vůči těm událostem způsobí, jak se budeme ohledně toho cítit. A proto téma narcismu už mi v tuhle chvíli moc smysl nedává. A v tomhle videu chci popsat, jak k té evoluci došlo a jak se vyvíjel tenhle kanál a jak jsem se vyvíjel já. A chtěl jsem, abyste to věděli, že k těm tématům, se kterými jsem začínal, už se nejspíš nikdy nevrátím, protože na ně koukám už jinak a už mi nedávají smysl. A takže už i pro někoho z vás tenhle kanál přestane dávat smysl a to je úplně v pořádku. Takže to je moje evoluce a jak jsem se dostal k těm novějším tématům a já vám děkuju za pozornost a rád bych slyšel vaši evoluci, kam jste se vy dostali za ty 2-3 roky, co jste se mnou a co jste objevovali, vztahy, toxické vztahy, narcismus a další témata. Mějte hezký den. Ahoj.